Tak jo, zdravím vás lidičky, dneska u dnešního dílu Simsnu. Dneska je to tutoriál, jak získat přátelé. Takže první možnost, že ať už na mobilu nebo na počítači máte obchod Google Play, že jo. Odtamtud jste si přes mobilní aplikaci určitě nainstalovali Simsny. Takže zajdete na tu hlavní stránku, kde jste si teda nainstalovali ty Simsny. A zajdete trošku dolů a tady budete mít recenze. Recenze, kliknete na ně, na mobilu, nebo tady, na počítači. Já jsem si vybral počítač, protože pro mě je to jednodušší. A uděláte jednu věc. Tady rozkliknete užitečnost, dáte nejnovější, protože nějaké recenze z roku 2015 nás nezajímají. A tady máte jakoby lidi, kteří tam píšou a píšou tam tehda, nebo píšou tam i tak, že jak se tady podíváte na recenze, určitě stavu, to je jasné. Tady třeba občas lobí na čítání odhlašování, jinak se pořád něco děje, přidejte si mě, hrají denně. A tady má nick kolečko, bych to jakože přečetl, ale je to čtverka. Tady, a to jsou recenze jak kdyby z 2. ledna, jestli jste si všimli datum. Zase trošku z 1. ledna nebaví, bla bla bla, úžasné, bla bla bla, bla bla bla, super, nice game, dobře, tak to nic, super, funguje, je v pořádku, enjoy, jasně, nejde mi zapnout, dobrá, dobrá, bla bla bla, je to dobrá, dobrá, dobrá. Tady máte zase fistitel, tak si mě klidně přidejte, jo. Takže takhle si to prohrabete, jak říkám, buď přes mobil, jak jste si instalovali Simsny, tam máte vlastně tu hlavní stránku, zajedete dolů, tady máte recenze a dáte podle data přidání a ty lidi si přidáváte. Tak, další možnost, jak získat kamarády ve Simsnech. Tohle jsou teda ryze čeští, aby jsme si to takhle řekli. Tohle jsou jenom čeští. Tak, další možnost je, že zajedete na tuhletu stránku forums.ea.com a je to, já jsem to zajel teda už jakoby pro vás, abyste to nemuseli hledat. A to máte vlastně forum, oficiální forum hry. Žádné české teda zatím není, žádná onož. A tady máte Finding Friends, jakože najít přátelé, 221, já nevím, odpovědí, 109 tisíc, topic, témat. Tak, tak každopádně teď tu je nějaký ze strany čínský spamer, nebo co to je, takže jsou tady nějaké hatmatilky, ale to nás vůbec nezajímá. How to remove friends, to nepotřebujeme, anonymous user, nepotřebujeme. To jsou spamy. One of the old Springfield. Admi, to taky nepotřebujeme. Někde to tady bylo. Vydržte, já to tady zkusím pohledat. Admi, one of the old Springfield. Speed boost, nezajímá. No kde to je? Jo. Potřebujete přátelé? Name list is here. Tak jo, kliknete na tohle, nebo můžete rovnou na 76, ale já vám to ukážu normálně. Kliknete na tohle. Tady máte začátku nějaké keci, to je ale staré, to je vlastně March 2016, nevím, březen, duben je april, tak asi květen. Z května kliknete na 76. Samozřejmě to jsou počty stránek, jo, kolik tady jsou. Tady vidíte, a ID, Fire Draker 72, Please add me, I play daily, nemá tady nick, možná, že to bude tady ten, Kady od 81. Ad, sad, dischan, další nick. Tak, to máte trošku jednodušší. Já každopádně mám v přátelích jenom Čechy, protože jsem to všechno bral z toho Google, z těch recenzí tam. A myslím si, že už mám celkem stabilní jako komunitu. Tak, teď si přejdeme tady do recenzičky, nebo do screenshotů. Jak to vypadá ve hře? Jak si přátelé dát do hry? Takže, tady máte na základní obrazovce tyhle ty čtyři políčka, to je mimochodem eventové, to už za chvilku tam ani nebude. Máte tady tohle políčko, to jsou přátelé. Takže kliknete na to, tak objeví se vám jakoby tady městečka. Vy tady někteří možná ještě nebudete mít nic, protože máte jenom třeba ten Other Springfield.
To je město, které jsem si prakticky já vylepšil za donuty, protože jsem ještě v té době nevěděl, jak se přidávají přátelé. Já nevím, kolik pět přátel stalo pět donutů, nebo jak tak, nevím. Tady mám už teda oficiální přátelé. Jinak ti přátelé jsou důležití pro získání těch friendship odměn. To už jsem ukazoval v nějakém videjku tutoriálském. Friendship odměny. Za donuty. Jo, to bylo to video s těma, jak získat donutama, takže tam to budete mít. Tady máte dvě tlačítka. Buď tohleto, tuhletu kartičku, nebo tady ty ruce. Tak, ať už kliknete na jednu či ono. Objeví se vám taková tabulka. Tady jsou už moji teda přátelé. Když kliknete, se pojďme, jak to mám seřazené. Jo, to ještě nemám seřazené. Takže buď máte tady tu záložku a tady tu záložku. Jak říkám, tohle je úplně stejné jako tohle. Když na to kliknete, tak zatím v tom není rozdíl. Oni to chtějí asi rozdělit, ale zatím to je furt stejné. Objeví se nám prostě tahle ta tabulka. Tak tady máte tyhle ty záložky. Co se týče přátel, můžete dát skrýt. Když je skryjete, tak jim zmizí to město, tady, co vidíte zatím, ale budete je mít pořád v přátelích. Takže když už někoho budete chtít vykopnout, tak ho prostě vykopnete. Jak vykopnout přátele? Máte tady nick. Na ten nick kliknete. Když na ten nick kliknete, tak tady se vám ukáže, to je vlastně ten nick, to je jináčí, ale to jsem vyfotil někoho jináčího. A tady máte napsané, kdy naposledy hrál. Tady máte třeba 2 týdny. iLevel 102. Tak jako 2 týdny, to už je moc, to už většinou, no, ze začátku jsem měl i 4 týdny, jo, ale ty jsem po 4 týdnech vykopával. To je prostě, kdy naposledy hráli. Takže takové lidi tady asi moc nepotřebujete, takže dáte unfriend in origin, že jakože, že se odpřátelíte, když to takhle řeknu, nebo že je prostě hodíte do koše. Tak, vrátíme se zpátky k té tabulce. Tyjo, tady nevím, která to byla. Jo, tady jsou už přátelé, tady jsou ty invitní. Jo, takže kliknete na tuhle záložku. Kliknete na tuhle záložku. Tak, a tady máte různé možnosti. E-mail, SMS, invite note. To znamená, že pošlete na SMS nebo e-mail někomu, kdo tu hru ještě nemá nainstalovanou a nemá, prostě takhle, nemá nainstalovanou. Pak tady je Facebook. Když se Facebookem jakoby lognete, tak vám tam automaticky naskáčou přátelé z Facebooku. Nemusíte nikoho vyhledávat, prostě tam máte automaticky. Samozřejmě jenom ti, co tu hru hrajou nebo hráli. Takže to je takové zbytečné. Nejlepší je teda vytvořit si ten EH account a na ten se vám i budou prostě ukládat, na tom se vám ta hra bude ukládat a nemůže se vám s ní nic stát. Jo. Facebook problematické, myslím, že tam není nic, jak by se ta hra ukládala. A když budete hrát anonymně, tak můžete o všechno přijít taky. Takže dáte normálně invite. Samozřejmě budeme vycházet, že znáte ty nicky, co jsem vám ukazoval z těch předchozích stránek, jo. Dáte invite, ukáže se vám tohle Find More Friends, napíšete, tady to rozkliknete, budete tady mít prostě normálně chlávesnici, napíšete, koho hledáte. Já jsem tam napsal lolol, že hledám, a najde mi tam všechny takové jakoby typky, co mají podobný nick. Jo, lololololol. A to jsem napsal jenom lolol. A našlo mi to tolik lidí. Tak, že tady si můžete prostě vybrat, koho přidáte. Tohle si nepřidávajte samozřejmě, najděte si normálně radši přátelé tam na těch stránkách, tak to máte prostě jistotu, že to jsou aktivní hráči. Takže dáte add. A až dáte add, tak se vám jak kdyby ukáže v tom vašim přátelském listu, když to takhle řeknu. A to jsou friend request sent. To jsou jakože přátelé, kterým byla zaslána pozvánka, jo. Tak a on ji musí samozřejmě přijmout. Takže my to tady zrušíme, dáme cancel, nebo jak se to vyslovuje. No a to by bylo asi tak všechno, každopádně. Já to ještě tady taky projedu na zpátek. Tady máte friend request sent, to jsou pozvánky, které byly poslány, jo. Friend request receiver, to znamená, že to jsou pozvánky, které vám někdo poslal. Ty zase, když ho budete toho člověka chtít, tak tam bude asi add, jo? Když ho budete chtít do přátel. Když se vás někdo najde a bude vás chtít do přátel, tak dostanete tady pozvánku. Tady jsou pozvánky odeslané. To každopádně snad není, je jednoduché. Tak zase přejdeme na zpátek. Tak, tohle už jsou moji teda přátelé. Jsou to přátelé z posledního zimního eventu. Tady vidíte aspoň její aktivitu. To je vlastně, jak se odklikal ten gnom. S tím, že... Můžete se samozřejmě přidat a všichni to jsou buď
Myslím, no všichni to budou asi Češi. Protože to mám, jak říkám, z toho Google Playe jsem si prostě naklikal tyhle ty lidi. Zadáte akorát nick, vyhledáte a pošlete pozvánku. Tady si to všechno projďte. Si to klidně stopněte, protože já tady opravdu nebudu trávit tolik času, abych tady vždycky počkal, než si jedno písmenko opíšete, nebo jedno jméno opíšete. Siusek. Tak. Jo, kdybyste... No, to pak si řekneme. Tak, to je teda všechno. To je mých, já nevím, 77 přátel, no, aktivních. Tam ti byli nahoře nejvíce aktivní. Každopádně, čím víc přátel, tím líp pro vás. Četoval nějakým způsobem, nevím, jestli to jde. Neskoumal jsem ten EH profil, jakože dopodrobná. Prostě mám to tak, jak to mám. Tohle jsou teda sami Češi. Přátelé, ještě jsem něco k tomu chtěl dodat. No, to bude asi tak všechno. Kdybyste nějak tápali nebo něco, jak říkám, můžete ty přátelé čerpat buď z toho Google Play, z těch recenzí, tam si vyhledat prostě nicky, anebo z těch oficiálních stránek. Já jsem vybral tuhle tu variantu, protože mi to přijde lepší, no. Jak říkám, ale s přáteli si jako psat asi zatím nemůžete, no, nebo nefunguje to tak. Maximálně můžete kouknout do toho jejího města a odklíkat jim to město. Tak jo, to bych asi tak už ukončil, tenhle ten tutoriálek na to, jak si získat své přátele. Jak říkám, jsou důležitější na ty friendship odměny a pak samozřejmě můžete z nich, až dojedou ty friendship odměny, tak můžou vám z nich padnout i donuty. A samozřejmě jsou důležití i během eventu, kdy prostě když jim tam třikrát kliknete něco, tak vám může padnout matroš na tu eventovou výbavu. Tak jo, já se s váma loučím. Jo, ještě, jo, už vím, co jsem chtěl. Dejme tomu, nakliknete Románku, budete se jí chtít přidat. Když si budete chtít přidat, tak jí pošlete žádost, ale pak se může taky stát, že ona vám tu žádost buď zamítne, nebo ta žádost vám tam bude stát nějakou dobu, já nevím, třeba 2 týdny, 3 týdny. To znamená, že prostě někteří ti přátelé mají prostě maximální počet přátel je 100. Takže nemůžou už nikoho přijmout. Takže se pak nedívte, že vám třeba nepřijímají žádosti a tyhle ty věci. Tak, to je všechno, co jsem chtěl říct. Já se s váma loučím a mějte se hezky. Ahoj.